Strana 43. Před druhým cvičením vidím další žlutý rámeček na písemné dělení dvojciferným číslem, ale tady vidím příklad, kdy čtyřciferné číslo dělíme dvojciferným číslem a to už je hodně náročné, tak se půjdeme podívat na další animaci, která nám vše vysvětlí. Tak, budeme počítat příklad 2345 děleno 72. Tak, čím začneme? Jestliže první dvě číslice dělence tvoří číslo menší než dělitel, dělíme trojciferné číslo. Tak se na to podíváme. První dvě číslice 23 hm, je to menší než 72, takže musíme přibrat jednu cifru a budeme dělit trojciferné číslo 234. Ano, je větší než 72 a proto ho budeme dělit 72. Tak, zase si to porovnáme, 234, 72. Pomocí zaokrouhlení zjistíme, kolikrát se 70 vejde do 230, hm? asi třikrát a ještě tam bude nějaký zbytek. Tak k němu se musíme dopočítat nejdříve, ale tenhle ten neúplný podíl budeme násobit. Pozor, kam budeme sepisovat. Takže 3 x 2 rovná se 6. Sem se píšeme. 3 x 7 rovná se 21. Pěkně do sloupečku. No a budeme pokračovat očítáním. Takže a 8 a 1. Ano, 18. Tak ten zbytek je 18, ale teďka ještě nejsme na konci. Musíme sepsat pěkně pod další číslici a počítáme 185 děleno 72. Takže zase. Podíváme se, kolikrát se 72 vejde do 185. Pomůžeme si zaokrouhlením, jako 190 děleno 70, takže to bude. Teď se podíváme dvakrát a dost velký zbytek. Tak pozor na ten zbytek, aby nebyl větší než dělitel. Tak a násobíme 3x2 rovná se št. Jo, 2x2 rovná se 4, už jsem se spletl. 2x7 rovná se 14. Tak odečteme, připíšeme minus, potrhneme a 1 a 4. 41 je ten zbytek. Jo, je to menší než 72, to by mohlo být dobře, ale o tom zda je to dobře se přesvědčíme samozřejmě nějakou zkouškou správnosti. Bude tady napsaná. No samozřejmě. Takže 32 x 72 násobíme jednotkami 64, 7 x 32 násobíme desítkami. Pozor na ty sloupečky, tak, 2304, přidáme k tomu zbytek a máme 2345, porovnáme, počítali jsme. Dobře, takže fajn. Takže tentokrát jsme dělili čtyřciferné číslo dvojciferným a tady si musíme hodně dávat pozor na to sepisování pěkně do sloupečku. Když to nebudete sepisovat, hmm, nebude se vám dobře dařit. Takže si to vyzkoušíme, ale ne už v tomhle videu, ale v následujících videích, kde budeme prakt, počítat další a další příklady.